Hi there, my dear English hackers, já jsem Market a v tomhle videu se společně naučíme, jak se řekne anglicky takovéto chce se mi, nechce se mi, neboli mám na něco náladu, nemám na něco náladu. A naučíme se rovnou dva způsoby, jak to říct. Tak pojďme na to. Takže jak se řekne takové to naše chce se mi, nechce se mi anglicky? V češtině říkáme chce se mi, nechce se mi. V angličtině se ale říká, že se na to cítím nebo necítím. Takže chce se mi, nechce se mi, to feel like doing something. A často potom feel like následuje sloveso, které je v gerundiu. Má tedy vždycky koncovku ing. Takže to feel like doing something. Chce se mi něco dělat. Například I don't feel like working today. Dneska se mi nechce pracovat. I don't feel like working today. Nebo třeba Do you feel like coming with us? Chce se ti jít s námi? Do you feel like coming with us? A je tam coming, takže gerundium. Gerundiová forma slovesa. Do you feel like coming with us? We're going to the cinema tonight. Would you like to join us? No, I don't feel like it. Večer jdeme do kina. Chtěl by ses připojit? Chtěl by ses přidat? Ne, nechce se mi. No, I don't feel like it. Takže nemusí tam mít nutně sloveso. Často bývá, ale nemusí. Můžeme říct I don't feel like it. Nebo třeba We could go for a walk if you feel like it. Můžeme jít na procházku. Jestli se ti chce. We could go for a walk, if you feel like it. Takže feel like doing something. Chce se mi něco dělat. To to feel like se také často používá ve spojení s jídlem a pitím. Často bez slovesa, takže to feel like something. A tady to znamená, že máme na něco chuť, něco bychom si dali. Takže když se zeptám, do you feel like another beer? Tak to neznamená, jestli se ten člověk cítí jako pivo, ale jestli by si ten člověk dal další pivo, jestli má chuť na další pivo. Do you feel like another beer? Nebo třeba, což je o mě pravda, I always feel like chocolate. Opět to neznamená, že se cítím jako čokoláda, že si připadám jako čokoláda, ale že vždycky mám chuť na čokoládu, vždycky bych si čokoládu dala. I always feel like chocolate. Nebo třeba We don't feel like sushi today. Could we go to the Italian restaurant? Dneska na sushi nemáme chuť. Můžeme jít, nebo mohli bychom jít do té italské restaurace? We don't feel like sushi. Nebo třeba I feel like a drink. Dala bych si skleničku, dala bych si nějaký drink. Dalším způsobem, jak říct, že se nám něco chce nebo nechce, neboli že máme na něco náladu, nebo nemáme na něco náladu, je doslova říct, že máme na něco náladu, nebo nemáme na něco náladu. Pozor ale, v češtině říkáme, že máme náladu. V angličtině se říká, že jsme v náladě. Je to tedy další z těch případů, kdy angličtina používá sloveso být, a my v češtině říkáme, že něco máme. Používáme sloveso mít. Jako třeba my máme hlad. V angličtině se říká, že jsme hladoví. Mít na něco náladu se tedy řekne to be in the mood. To be in the mood. Pozor, je tam tedy sloveso být a vždycky je tam ten určitý člen. To be in the mood. Například Are you going to Jim's party tonight? No, I'm not in the mood. Jdeš dneska večer na Jimovu party? Ne, nemám náladu, nechce se mi. No, I'm not in the mood. Nebo třeba We could go to your favorite restaurant if you're in the mood. Můžeme jít do tvé oblíbené restaurace, pokud máš náladu, pokud se ti chce. If you're in the mood. Nebo třeba Sorry, I didn't call you yesterday. I wasn't in the mood. Promiň, že jsem ti včera nezavolal. Neměl jsem náladu. Nechtělo se mi. I wasn't in the mood. Takže sloveso to be, být, plus určitý člen. To be in the mood. Zdůraznuju to proto, protože
Ještě existuje výraz to be in a mood, takže pokud tam použijete ten neurčitý člen a, tak už to znamená něco jiného. Konkrétně mít špatnou náladu, mít takovou tu svou náladičku, čili být rozmrzelý. Takže pozor, to be in the mood, mít na něco náladu, to be in a mood, mít špatnou náladu. Například, I don't talk to my wife when she's in a mood. She's so grumpy. Na svou ženu nemluvím, když má tu svou náladičku, když je naštvaná, když je rozmrzelá. Je hrozně nabručená. I don't talk to my wife when she's in a mood. She's so grumpy. Nebo třeba I'm so sorry I snapped at you. I was in a mood. Moc se omlouvám, že jsem na tebe vyjel. Měl jsem špatnou náladu, měl jsem tu svou náladičku. I was in a mood. Pozor tedy na to. Taky můžeme specifikovat, na co máme náladu. Takže použijeme to be in the mood for something, pokud nám následuje nějaké podstatné jméno, nebo to be in the mood to do something, pokud nám následuje nějaké sloveso. Například I'm not going anywhere tonight. I'm not in the mood for a party. Dneska večer nikam nejdu, nemám na party náladu. Nemám náladu na večírek. I'm not in the mood for a party. Následuje nám podstatné jméno for a party. Nebo třeba I'm not going anywhere tonight. I'm not in the mood to celebrate. Dneska večer nikam nejdu, nemám náladu oslavovat. Nechce se mi slavit. Takže sloveso I'm not in the mood to celebrate. A ještě existuje jedna možnost, a to je konkrétně výraz to be in no mood to do something, nebo to be in no mood for something. A to se používá jenom v záporném významu, kdy říkáme, že na něco vážně nemáme náladu. A často je to proto, protože jsme nějak naštvaní, něco nás irituje, zkrátka je s tím spojená nějaká negativní emoce. Takže to be in no mood for something, to do something. Například, No, I'm in no mood to talk to that idiot. Ne, nemám náladu se s tím idiotem bavit. Tady to naznačuje, že ten člověk nás vážně štve, irituje a my vážně nemáme chuť, náladu se s ním vybavovat. Nebo třeba, We were in no mood for a fight, so we went home. Na hádku jsme vážně neměli náladu, tak jsme šli domů. Takže takto se v angličtině řekne, chce se mi, nechce se mi, mám na něco náladu, nemám na něco náladu. A abyste se procvičili, napište mi teď do komentářů anglicky, na co dneska máte náladu a na co dneska nemáte náladu a proč. A samozřejmě použijte v těch svých větách tyto výrazy, které jste si naučili v tomhle videu. Tady dole pod videem najdete jako vždycky odkaz na článek, kde je tohle všechno vypsané i s příklady. Je tam také odkaz na Memrise, kam vám hodím slovní zásobu z tohohle videa i s výslovností. Já vám moc děkuju za sledování a budu se na vás těšit zase někdy příště. See ya!